Čau, tvůj Falák z Pardubic, Honza Hrouda, nový mentý po měsíci je zpátky! No tak to jsem neviděl. Jsem na to pěkně nahypovaný, protože jsem to čekoval a máme tady nějaký solidní posty, který se nám líbí. A to se nám líbí, takže pokud ještě nejseš na mentý, pojď se přidat a jdeme se podívat na první post. Já jsem nezabil berana, mezi tím ment. Dobře, tohle je férový, tohle je jediný beran, který jsem v životě zabil. A to je můj velikonoční beránek. Jinak všichni víme, že barana zabil gamer a každý, kdo ne, tak si prostě jenom lže do kapsy. A až jednou budeš dospělej, to neznamená, že ti bude 18, ale až prostě jednou dospěješ, mě taky už bylo 18 a nejsem dospělej, tak zjistíš, že mám pravdu. Okay. Petice, aby Tomáš dával na konec mentových videí jednu minutu Arab fan. Vůbec, ani nad tím neuvažuj, Tomáši, ani nad tím neuvažuj. Když si dáš víc marťánků. To je vystřižený z kontextu. Jinak jsem úplně normální, zdravý člověk. Mentálně. Mentomort? Vážně se tohle teď použije jako mím. Ok, ale dám to mapu. Je to vtipný, beru to. Přeskoč to intro. Ne, tohle je speciální. Počkat, co? To není originální zvuk? Tam není to ta-tarada-tarada. Stupid. POV, jsi nejvtipnější ze své friend group a směješ se svýmu vtipu. Co to je? Já jsem měl jenom radost toho, že jsem tam mohl napsat takovouhle větu. Že mi to prostě napadlo, že jako bába pod kořenem, to je moje oblíbená věc prostě. POV, jsi prvňák a poprvé ochutnáš pravou chuť školní jídelny. Kámo, co to je? Kámo, tak to je nechutné. To není ani vtip, to je realita. Pondělí uho s knedlíkem, úterý uho s vrtulkem, středa uho s chlebem, čtvrtek uho jako polívka, v pátek uho s tím, co zbylo z týdnu. To je bohužel krutá realita základních škol. Možná se to změnilo, ale za mě to byla krutá realita základní školy. Jako vážně? Jako vážně mě už kopíruje i Mr. Beast? Věřili byste tomu? Ne. Cokoliv jiného v místnosti, uhumiho plakát, samozřejmě, když by hořel tento byt, dům, nebo studio, nebo cokoliv, v čem jsme, tak zachráním uhumiho plakát. Emoční vazba. POV, vyjde mentý. Ano, je tady další mentý, opět vyšlo mentý. Všechno je krásný, všechno je cool. Ment si dává Five Guys. Five Guys. Tam dal bych si... A? Ne. A? Ne, to má i zvuk. A? To má i zvuk. A? Kámo, já už jsem se podru... Kámo, co děláš? To má i zvuk! Proč to má i zvuk? Kdo tohle udělal? Když jsi single a koukáš na cute couple videa. A, to je strašně cukru. Mě z toho bolí za očima, jak moc jste sladký. Uj, kráso. To je nechutně sladký. Ne, to jsem takhle nikdy neměl. Mento, velikonoční vajíčko. O ne, já jsem si letos nenabarvil svoje velikonoční vajíčko. Dokonce nepřeflexi design a rychlost je cesta design. Pěkná práce, samozřejmě. Kamarádi, chybí ti GTA crew? No. Ne? Ne? Klasika. Velká klasika, samozřejmě. U nás hůdu a pozdravuj Kunštyho. Jasný, peď si se mi fotil u stejný cedule, u který jsme vlogovali. My bychom měli na ty cedule dále třeba aspoň stickery nebo něco takového. Ale to by bylo samozřejmě nelegální. A to bychom v životě neudělali. Ne, že bychom tu cedule chtěli ukrást, ale... Tomáši, objednal jsi tu ceduli, trpím. No tak to udělej. Napiš jim e-mail, ale že nechcem trpín, ale trpím, prosím. Díky. Život je jako Minecraft. Přátelé, nula. Přímo do srdíčka. Jo, přímo do srdíčka. O ne, to je skvělý. Jsem zpět, baby. Viděl jsem krásné přání od Menta s Tomášem jako anime školačky. Tomu se prostě nedalo odolat. Ahoj, Mente, omlouvám se za malé zmizení bez dodělaného radyho. Dal jsem si pauzu. Dal jsem si pucu?
A, dal jsem do pucu svůj časový rozvrh, takže čekej fanarty. Bubis, já... Počkej, já musím nějak followout nebo něco, abych prostě viděl všechny ty fanarty. Tomáši, prosím tě, mám pro tebe jeden pracovní úkol, mohl bys si sem? Jak prostě chodíš občas tisknout ty věci do té fotokopírky? Já potřebuji, aby si tam přišel a nechal tohle vytisknout, jako ve velkým. Křídový papír? Tak já mu dělám Petru, vole. Ne. A jo, vlastně. To je pravda. No, no, tak jo, tak jo. Tak Bubis, jsme s toho vytiskneme, díky moc. Dobrou chuť. To jsme my. Počkat, to jsme my, to jsme my. To jsem já, to je Rady. To je Rady, když jste si byli pro chálku. Vážně týpek udělal takovouhle momentku. Ještě víc kluby bylo, kdyby to měl jako video, ale by se mu prostě z té pusy vyjeli. Okej. Okay. Nemám rád, když ty lidi fotí na tajněčku, okej? Okay? Jako vyložené, to nenávidím. Ale tohle je vtipný, tohle se výjimka, tohle respektuju a cedím. Temperament, nebo nevím, nečtu. Okej, okej, okay, to je vtipný, to je dobrý. Okej, okay, Honzo? Jo, teda, já mám... To bylo schválně! To bylo schválně! To bylo schválně, to... Já jsem se nepodělal, to bylo schválně! To bylo vyloženě schválně. Já, který v POV videu zjistil, že Honza je perverzák. A kdo z nás není? Určitě ti jako sportovce zaujal její běžecké boty, nic víc bych tom nehledal. Přesně! Přesně! Prostě jsem se chtěl podívat, jaký má běžecký boty. Tady Total Tomatillo to prostě odhalil. Včera po skončení závodu se na náměstí objevila tahle třirasová zvířátka. Je tedy pravda, že po té cestě k náměstí se opatrně šourala, aby se tam neošoupala bříška, zvláště to žluté. Na náměstí párkrát zavrněla, všichni se otočili a to je vše. Hračky jsou to pěkný, ale pohled na ně mi stačí. Typněte si, o kolik mega přítomnost těchto třech zvýšila cenu náměstí. No vzhledem k tomu, jak se vyvíjí ceny nemovitostí, tak si myslím, že to nedosahuje ani čtvrtiny jednoho z těch baráků na náměstí. Člověk si už nemůže zajít nepozorovaně ani na limonádu na náměstí, no. Nechápu. To byl velký pták. Já jsem to věděl. Já jsem to věděl. To mě je úplně jasný, že tohle někdo klipne ano. A použije to. A la Pakistan! Bobova poslední hodinka, Mad Game na Mr. Tomcat, co? Tak jo, tohle jste Bob. Hello. Někdo udělal z animaci. Nazdar. Vyoperovat. Počkat, pojďme si přečíst první instrukce. Jo, to si pamatuju, tady jsou orgány. Ne, počkat, moment. Instrukce. Jo, co to bylo? To si jo, dobrý. Pamatuju, tady jsou orgány. Gamer kámo začal mlátit kladivem, takže nevíme nic. Dobrý. Ne, je to v pohodě. Gamere, ty jsi mu zlomil srdíčko. Ne, teď vykrvácí. Kde je ten display o něm? Proč nemáme display o něm? To je skvělý. Moment. Jo. Vy jste ho zabili. No, ne. Gameru mu nejdřív vyrval střeva, pak mu urval ruku. Můžu se zeptat, proč máš v ruce jeho hlavu, Gamere? To je skvělý. Yes, díky moc. Ok, dám odběr, budu se těšit na další věci. Podívejte se na její kanál, dejte jí odběr, třeba bude dělat další věci a bude jí to motivovat. Díky moc, tohle bylo všechno pro dnešní Menti, pokud vás to bavilo, budu rozhodně rád, když dáte like, můžete cokoliv přidávat na Menti a jak už znáte a víte, pravidelně, nepravidelně, někdy v budoucnu zase natočím a podívám se na vaše výpady. Mějte se krásně, čus!